Dobré odpoledne i ode mě. Vidíte, že dnešní den ten měl ještě sluneční svit, ale v těchto chvílích už samozřejmě slunce nesvítí. A dokonce i na místech, kde přes den svítilo, se začínají tvořit mlhy a nízké oblaky. Poslední záběr, který ještě byl ve slunečním svitu, je tady z odpoledne. A my se můžeme podívat, jak to vypadalo na Svatoboru zhruba před hodinou. No a ještě také záběr na Horní Bečvu. Tam totiž ještě před 2 hodinami svítilo slunce, zatímco před tou hodinou už měly hodně nízké oblaky. A tvořila se i mlha. Můžeme říci, že sněžení, které přijde z oblačnosti od severozápadu, se začne projevovat už zítra a bude pokračovat ještě ve středu. Zatímco zítra to bude trvalejší sněžení ve všech nadmořských výškách, snad jen v nížinách by se mohl vyskytovat déšť se sněhem, případně přechodně i déšť, tak ve středu už čekejte sněhové přehánky na celém území Česka. No a tady už vidíte, jak to bude vypadat s počasím v noci. Od západu bude přibývat oblačnosti, snad na východě by ještě mohlo po většinu noci převládat jasné nebe. V takovém případě můžou teploty klesat až na hodnoty kolem -10. Jinak budou ale minima častěji mezi -3 a -7 stupni Celsia. Na obloze, jak vidíte, po většinu noci už bude přibývat oblačnosti na zataženo, začne se přidávat sněžení. Nejdřív na severozápadě, později pokryje celé území Česka. Sněhové jazyky, ty se můžou tvořit od 6 hodin ráno. No a jak to vypadá s novou sněhovou pokrývkou? Právě v českých krajích v nadmořských výškách 700 metrů a výš se bude vytvářet sněhová pokrývka, která za 12 hodin může být i víc než 15 cm. A právě proto byla vydaná tahle výstraha. Nový sníh tedy bude padat a kde bude nejvíc foukat a samozřejmě, kde se taky nejvíc můžou tvořit sněhové jazyky, případně později v dalších dnech, až bude hodně sněhu i závěje, to už ukazuje tahle mapa. Právě v západních Čechách by vítr měl být většinou nejsilnější. Počítejte s tím, ale že vítr bude foukat i na ostatních horách v Česku. Co nás tedy zítra čeká? Postupně na celém území zatažená obloha, převládat bude zataženo se sněžením, ale pod 400 metrů nad mořem to může být i déšť nebo déšť se sněhem a v ojedinělých případech může být i namrzající. Pokud nezmrzne hned, pak se určitě bude tvořit náledí v noci na středu, ale to si ukážeme za chvíli. Ještě je tu dobře vidět, že můžeme počítat s tím, že se bude od severozápadu postupně oteplovat. Biozátěž na Trojce, rozptylové podmínky většinou dobré, no a nárazy větru ty můžou být na horách kolem 72 km/h, jinak v nížinách bude vítr většinou mírný, ale přechodně i čerstvý s nárazy kolem 55 km/h. No a poslední výstraha, ta platí pro noc na středu. Právě v oblastech, kde může sníh natát nebo může být na silnicích něco mokrého, se bude do rána tvořit náledí, protože ve středu ráno budou teploty sice mírnější, nebude to tak silný mráz, jako jsme měli dnes, přesto teplota se pod nulu dostane prakticky všude. Je tu taky vidět, že i ve středu bude převládat podmračené počasí, oblačno nebo zataženo, ale může to být oblačnost už přece jenom proměnlivější, než čekáme zítra. Ranní teploty tedy pod nulou, odpolední v blízkosti bodu mrazu. No a co nás čeká ve čtvrtek? Zase oblačno až zataženo. Na většině území se ještě budou vyskytovat sněhové přehánky. Jenom dodám, že jak ve středu, tak ve čtvrtek na horách bude sněžit intenzivněji a ty přehánky můžou splývat i v jakési téměř trvalejší sněžení. Pokud jde o teploty, ve čtvrtek se už po většinu dne budou držet pod bodem mrazu a v dalších dnech budou ještě klesat. Vždycky nejnižší hodnota platí při vyjasnění nad sněhem a při uklidnění větru. To je nejpravděpodobnější právě v sobotu a v neděli, kdyby se ty teploty opravdu mohly ráno pohybovat i kolem -10 stupňů Celsia. Ani maximální teploty už se nad nulu nedostanou. Máme tu samozřejmě i družicové záběry. Nejvíc upoutá pozornost oblačnost nad jihovýchodní Evropou. Je to právě ta, ze které ještě před pár dny sněžilo i ve Španělsku. Pro nás bude ale důležitá ta, která přichází od severozápadu. První sněhové vločky se už v noci můžou sesypat na Krušné hory, postupně bude následovat oteplení a za ním ochlazení. A s tím ochlazením přijdou sněhové přehánky do všech nadmořských výšek. Já ještě dodám, že fronta se zítra přiblíží k naší hranici a bude nás přecházet směrem k východu. No a když vidíte sněžení i východně, od nás je zřejmé, že během dne se dostane i na východ naší republiky. Ještě krátký pohled na detailní model, kde je vidět, jak bude sněžení postupně od severozápadu přicházet. Dobrý den.